ty čuráku. Ještě. Teď tam jedna poslední, dělej. Jo, prostě posypce to není, je to o tréninku prostě. Zbil som Rico Danza, pozrite sa, čo som mu dorobil. Ale jak to říkám já, Slováci jsou prostě lepší sportovci. To se třeba poserte tady, je to tak, jo, a je to vlastně ve všech sportech. Je to prostě tak. Zarec. Bratia, vole. Zdar. Matrix, najlepší kameraman na Slovensku. A s týmto pánom si ideme dneska zacvičiť, on je náš dnesný špeciálny host. Nikdo nezná, vole. Tady prostě se koná to největší zlo. Rico Danzo, teraz si to rozdáme, to žiadna mostrá, žiadna najbávačka, tu si to rozdáme, kto z nás je silnejší. Ja nepotrebujem ani rukavice, bez nich ťa rozdrbem. Přátelé, věděli jste, že na Slovensku jsou mnohem lepší sportovci než tady u nás v Čechách? Mimochodem, já jsem taky na půl Slovák, já mám vlastně dědu tamhle z Nitry, takže já jsem poloslovák a proto jsem lepší než všichni český sportovci. Momentálne sa rozcvičujeme so stovkou a predpokladám, sranda začína od 200, ako hovorím v každom jednom videu. Mám tu asi dvoch najsilnejších chlapcov z nitrianskej fitness scény, je tu najväčší borec z českej fitness scény, čo iné nám chýba. A je tu najväčší naturál tiež, takže... To nám chýba trembolon, ty čo, vole. To nám chýba. Nechýba, nepotrebujeme trembolon. Môj tréning pri tejto váhe začína, kamarádi. Tu len začínam. Ešte sa ani trhačky nedávam, je to také ľahké. Let's go! Easy. Let's go! Let's go, Jim! Yeah! Skúsme dať jedno za to. Mrtvoly jdou jenom mladým klukům. Jo, jakmile už ti třeba 40 vejš, tak už maximálku jako neočekávají, že opravdu prostě to tělo má určitou životnost a jakmile ji přejedeš, což má víceméně po těch 35, 40 letech, už to většinou jde dolů. Jo, samozřejmě to je individuální, ale z 99% to tak prostě je. Takže speciálně vy mladí buzeranti, vole, koukejte makat, koukejte zvedat, dokud to jde, vole, až budete starý jako já, tak už budete v píči, jasný? Ty si neřeknu to. Easy, stopolča, to je nič toto. Take it easy, let's go. Tak pojď. Easy. Dobre. 220. Bylo to lehký jako kráva. A pozor, já jsem jako nikdy neměl výrazný mrtvý, tak já jsem měl maximum 300 kg, víc jsem nikdy v životě nedal, víc než 300 kg. Ale zase jsem měl 350 dřep. Určitě naložíme vác. Ujdeme jak na leni, ale ja vlázem. Minimálně vidím to na těch 200 pade, 270. Pohodě lehká. Easy. Ale dobrý, nepřání. Dobre chlapci. Sám som si neveril, že to dám, ale musel som im dokázať, že som kurva silný. Prostě jdu nad rámec svých možností, prostě zkusit. Moja tajná zbraň je cukrenie. Teda užívam viacložkový cukor 50
gramov cukru si vypijem počas tréninku, aby som sa poriadne vycukril. Mrtka jedna. Cukráš skurvenej, vole. Buzerán. Poď král! Ešte! Daj, to je ono! Vás to nemůžu nechat. Král hodně své pověsti. Skutečně jsem vychoval jednu, ty vole, možná 2 generace sportovců prostě. Ale opravdu on má sportovců. 28 a mám 20. No, takže 2 generace. Kámo, to pozor, to 3 vlastně, pak ještě jsou ty mladý 15, 17, vole, tak. Takže díky mně prostě ty lidi sypou, a ne všichni, protože tady ty ten blbec je fakt naturál. Takže vidíte, ani mě nemůžete obviňovat z toho, že díky mně ty lidi sypou prostě. Já jsem si naučil míšať peptidy podle tvojho videa. Přesně, a to bylo ta nejdůležitější věc v mojí kariéře, jsem ty lidi naučil sypat. Jakože správně. Od té doby lidi neumírají, jenom ty amíci, ale to jsou dementi, vole. Nebo nerozumí po česky. Teď se koukáš, jsou aplikace, které ti normálně udělají dubbing normálně do videí. Takže já vezmu starý videa a normálně přeložím rovnou jakoby anglický dubbing tam udělám. A už prestanú umierať aj v Amerike. Takže pak povládnu svět, přátelé. Let's go. To nerobil, ja neviem, rok. Ja tiež 250 som neťahal, kámo, 2 roky. Ale dneska sa na to cítil, aby som tu 230, 240 dal, takže to skúsime. Jdem. Hop. Skvělý. Jo. Jo, dobré. A čo? Krv, kurva. Praskol. Praskol lepkovou. Toto je deadlift. Šialený deadlifter. Fantázia. Let's go. Ty vole, pošle. Daj dole to čáp, ukáž sa. Keď som bol mladší, som dal Ani klietka. 10, ale ani v klietke sme neboli. Popraskal ešte před chvíľou. Zbil som Rigo Danza, pozrite sa, čo som mu dorobil. Škoda, že to nemáme na kamere, ale takto dopadne ten, ktorý má so mnou nejaký problém. Go. 200 pade. Light fucking way. Poď. 5, 6. Koľko dáš? Pojď 5, vole, minimálně 5. Soustřed se na to, drž hlavu, nádech, hej, hop, raz. A 10, hop. Povol ty bicepsy, tahej to čistě, pojď. 3, hej, 4, můžeš, pojď, v klidu. Nemysli na to, 5, podál, hop, ještě. Teď je tam jedna poslední, dělej, hop. 8x250, nové PR. Easy. 230 kg, to by som ešte teoreticky mohol dať. Ešte taký príhovor na začiatok. Sípka nie je všetko. Úspech je večný. Pojď, zvedni to. Všechno je to o tréninku, ne o srdce. Je ono. Je to tam, chlapi. Úspech je večný, chlapci. Bolesť je dočasný jav, je to dočasné, ale úspech trvá večne a pre úspech spravíme všetko. Počkej, tak to úplně nesouhlasím, že úspěch je věčný. Pojďte se na mě, byl jsem jsem dodnes jeden z nejúspěšnějších českých kulturistů a dneska už jsem na to úplně zapomněl. Já jsem Nikto na Filipa Grznára nezabudol. Tvoj názor, 250 si dal 8, Rigo Danza 250 6 a Mark dal s 230 6 na RDL-ka. Ako to hodnotíš na dnešný výkon Slovákov? Veľmi príjemné. Bola tam rezerva určite, bolo naviac, ale ideme ešte ruky. Paťo, hodnotíme deadlifty Slovákov v Čechách. Vieš čo, akože Majky nám spravil dobré meno, aj Mark,
Akože hejtujem ťa za to, že si naturál, ale výkon solidný. Grzný na to, že šampión MMA, popiči výkony, Matrix, nejlepší kameraman na Slovensku, za mňa pohodička chalani. Mě jako překvapilo 8x200 pade, to je fakt jako extrém. Ty vole, to jsem člověče možná nikdy nedal, 8x200 pade. Jo, to je fakt hodně, takže ty vole klobouček. A jdeme na ruce, prostě celkově ty vole, jo, prostě ty mrtvoly, hele, jak to říkám já, Slováci jsou prostě lepší sportovci, to se třeba poserte tady, je to tak, jo, a je to vlastně ve všech sportech, je to prostě tak. Keď to cvičil Larry Scott, keď to cvičil Rory Coleman, tak prečo by to necvičili najlepší kulturisti z Nitry? Scottovka, chlapci. Došli sme do Česka na pumpu a Majky došiel za predávačom, že dobrej, mluvíte česky nebo i slovensky. Vieš, a Gáčo úplne na nočnej rozjebaný, že obojí. Ty koko, normálne, takto to je trapné ako kokot, ale verte mi, že bolo to vtipné. Není som kokot, naozaj. Tak, do piče. Každopádně vymyslíme ještě další super sérii, jednu. No, zase úplně jinou. Smysl tady z těch super sérií je to, aby ti rostly ruce ty čuráku. Rozbil som sa, ručiska sú napumpované. Pojedem těžký kladivá ve stoje. Mimochodem čekejte taky na gymporn.cz nový merch, jo, od Grznára přímo. Stay na ty, chlapci. Ostaň naturál, pokiaľ sa dá. Ne, je to pravda. Pozor, je to pravda. Přátelé, všichni mi mají za hroznýho sypače a tak dále, ale já jsem cvičil od nějakých 12-13 let do 19 na čisto. Jestli na hovno cvičíš a žereš jak kunda, vole, nebo teda na hovno žereš a cvičíš jak kunda, tak prostě ta sypka tě nezachrání. A čo by si poradil, lebo má to nasypať? Trembolon. Trembolon. Tak zní moje rada. Donesem to trembolon? Netreba, ja to skúsim naturálne ešte. Určitě bych dal, dejme tomu, tak 2-3 dny naturálně a pak už bych to nějak řešil. Ale to zhoupně dopředu. Tak, jo, ať ten biceps bere i tady v tom kloubu. Evo. Pojď ale lokty dopředu. Neojebávaj to. Objem uděláš i naturálně, jo, bez sypky. Ani neuděláš tu kvalitu. Tak není to až také zlé, si myslím. Není. To úplne čumák. Ukáž sa nám. Poď repovať. No, cože? Pojď repovat. Počkaj. Pojď repovat, klidně. Počka, ty si brat sypač. No to je pravda. Proti naturálovi. Ako, ja si Ale- myslím, že kulturistika by nemala byť rozdelená na dva tábory, že ja som sypač, on je naturál. Kurva, všetci To je pravda, robíme... protože existuje jenom ta nasypaná, vole. Nie, existuje tá naturálna, ale všetci sme v tom spolu, hej? Snažíme sa prekonať, ťaháme jeden druhého. Já s tím souhlasím. Takže běžně spolupracuju a připravuju na ty nejvyšší soutěže i naturály, jo. Takže to, že vole,
někde prostě přepaluju a mluvím o tom, jak prostě jedině na sypce. Ne, není to pravda, je to nadsázka, je to vlastně sranda, jo, protože prostě jestli je to člověk, pro mě jakoby naopak naturálové jsou větší fréři v tom, že to mají tu cestu v uvozovkách jako o něco delší. To, že si z toho dělám srandu, je důležitý zabojit hlavu. Přemýšlejte ty vole, jo, takže řeknu jedině nasypaný, jediný vole, prostě fréři jsou nasypaný, je to pičovina prostě. Počujete, kdo to hovorí? Jo, prostě o sypce to není, je to o tréninku prostě a vždycky to tak bylo prostě, tečka. Vydá svoj triádek na to. Já mám tu to tak, to je strašné. Ešte sme nekončili, páni dámy. Tréning sa tu len začína. Vypumpujem si ešte aj 30. Easy workout with Filip Grznár. Co je důležitý u benče úzkýho, nejezdit to až dolů, jo? Jedu prostě triceps, ne prsa, vole, a ramena, vole, jo? Teď se pojďte podívat, jak skutečně se dělá francouzský tlak na zemi, jo? Jedu až dolů, úplně vypnu a znova. Takzvaný dead stop. Úplně vypnu a znova. Je to 1000krát účinnější, než cokoliv jiného, co jste vymysleli vy. Prostě takhle to má dělat. Takže chceš povedať, že Slováci sú na piču? To se neřekl, ale řekl jsem, že já jsem nejlepší. Ja som lepší. Cože seš? Horší. Taký priemerný Slovák som iba. Grzny si už dával rukavice. Přesně, dával si rukavice, protože bez rukavice to lehčí pryč. Na čo nám rukavice? No, přesně, na čo rukavice? Víte, co je vlastně největší benefit, největší můj úspěch v životě? Moment, kdy zjistíš, že vlastně ty největší hvězdy, jak český, slovenský, celkově i světový, jak amatérský, tak vlastně profesionální scény ve spoustě sportů, který si od malička sledoval, najednou zjistíš, že oni sledují dneska tebe. To je pro mě největší můj životní úspěch. To je nejlepší uklimový trénink, ten francouzský. Ten dvojitý biceps, tak dáme na tu zvůd. Tak. Projedáš tu, tak to vypadá díky. Hele, co se týče tréninku, chlapi víceméně cvičí stejně jako já. Tam jako zas tak velký rozdíl není, cvičí dobře. Jo. Vy všichni ostatní, kdo to sledujete, cvičte jako my, protože to je jediná cesta. Necvičte jako Pavel Beran. Ne, jako já to nemyslím špatně, ale je to prostě pravda. Nebo takhle, já to tak vlastně myslím. Necvičte jako Pavel Beran, protože to není progresivní metoda.
prostě bohužel. Jo, to Pavle, sorry, nemyslím to nějak špatně, ale výsledky mluví za vše. Každopádně prostě používejte váhy, když jste naturálové, tak používejte váhy, cvičte základní cviky, žádný zbytečný stroje, píčoviny nevymýšlejte, žádný pumpování, žádný procejtěný technický série, nic. Vem váhu, zvedni to, porosteš, je to tak? Dnešný tréning. Já děkuju vám, chlapi. Ďakujeme, že si nás privítal. Chceme sa poďakovať aj Majkimu, že nás pozval. Brate. A Rigo Danzovi sa chcem tiež poďakovať, že presypal tú celú cestu a prespal. Ďakujem aj dnešným sparingom, aj kameramanovi Matrixovi, že s nami prišiel, prežil túto cestu, aj keď sme nespali. Majky, pasuj ruky, donútra dávaj. Ty sa snažíš donútra dať ruky, no? Pasuj. Tak. Pozor na reťazku.